start. 50, pravá 1 dlouhá, 80, levá 2 minus, tyč dvakrát, 150, horizont středem, levá 3, 120, levá 3, 120, pravá 2 tyč, 100, horizont středem, 90, horizont pravá 1, 200 a brzda levá 6 tyč. 100, pravá 7, horizont, pravá 7, 200, horizont 80, horizont levá 1, 40 a pozor, horizont 80 a horizont probrzdí do rozbité do levé 7. 70, levá 3 plus, 100, levá 2, do pravé 2, 50, pravá 2, horizont 60, pravá 1, 70, horizont do pravé 3, 120, levá 1, Já tady radši sklidním, tam už to uskočilo hnusně. levá 1, 100, vlásenkou vysílače 90, levá 3 plus, 70 a pozor, pravá 5, 80, levá 3, 100, levá 2 na horizontu středem, 200, na horizontu středem, 200, horizont 80, další horizont středem a uvidíš 250, horizont probrzdí 60 a pravá 7 úzká tyč. 200, levá 1, 200, u plotu, pravá 1, 180, levá 3 dlouhá, možná kat, 100, levá 1, 80, u stromu pozor, levá 2 kat, byl tam, 100, levá 2 klame, 80, horizont středem, 120 a na horizontu pozor, pravá 2, 250, horizont a retardér zleva utahuje, 80 a ulípí 200, ulípí pravá 4 vypust, 200, horizont středem, 80, pravá 1 na horizont středem, 300, pravá 2 kat do levé 3, 200, kat do levé 3, 200, brzda, odboč pravá 6, výpust, 120, údolí, pravá 1, 100, údolí, pravá 1, 120, horizont dvakrát, 50, horizont středem, 50, horizont středem, otevře pravá 3, plus rychlá, drž se vpravo. 120, pravá 1, 80, horizont středem, 100, u lesa pravá 4 plus, tyč, do levé 3, 90, horizont, pravá 1, 100, levá 3, 4, 5, 60 a bordel, pravá 3, 80, horizont, levá 2, do levé 3, tyč, 100 a retardér zprava mimo, 200, horizont, váže pravá 2, 80, horizont u stromu 110, horizont 170 a brzda, retardér zleva utahnutý. A užij ho, pojď, ještě. 200, ulípí, pravá 3 plus, 200,
pravá 4 tyč, 100 a retarder zleva utáhnutý ven. Tyč, 100 a retarder zleva utáhnutý ven. 180. Horizont, 40, plásenkou, 90, pod cedule levá 4 tyč, 250. Horizont, 300 a brzda proti stromům, pravá 4 tyč plus, pravá 4 plus, tyč dvakrát. 200, levá 3, 100 a brzda, retarder zleva. 250, u stromu levá 3 plus, 200 a odboč pravá 5 tyč na most. 120, horizont, pravá 1, 200, levá 2, 3, Že na mě někde asi olej, vole. pravé 2, Něco. 100, cíl 130, pravá 4. Cítil jsi to tam na toho horizontu, No, vole? něco tam bylo, no. Něco tam bylo, vole.